Čus, ty tam vůbec nebudeš, takže ty běž pryč. Ty vypadni, vole. Ty tady nebudeš už. Takže čau ty lidi, já jsem Sahir. Ahoj, já jsem tady. A my bychom vás tady tím chtěli pozvat na Zohir Camp. Na Zohir Camp. Zohir. Zohir? Co to vlastně je? Zohir je parkourový a freerunningový letní tábor pro děti a mladistvé. Pokud se chcete naučit nějaké základní triky z akrobacie, nebo jak překonávat překážky a rozvíjet se v pohybu, tak to je přesně pro vás. Ano, Sahire, co pak? Tady, tady. A co se tam naučím nového? Co od toho můžu očekávat? Naučíš se, jak překonávat strach z nových triků, porosteš po fyzický, psychický stránce, potom se naučíš hodně, hodně moc nových triků. Instruktoři naučí všechno, co znají, tajemství svý vnitřní síly a další věci, jo? Jasný. A bude se tam taky posilovat? Posilovat, hele, naučíš se chápat, co znamená fráze dej si 10. Aha, takže já jako tomu teď ještě nerozumím. Ale přijeď a uvidíš sám, je to strašně zajímavý. Jo? Dobře. Nemusíte se vůbec jakoby bát toho, že nebude individuální přístup, jakože přijedou tam nějaký pokročilí lidi a budeme je učit základy. To nehrozí. Rozdělíte se na skupinky podle toho, jak jste na tom jakoby levelově, budete mít ten individuální přístup, což je hodně důležitý. Jak to je s bezpečností, Sahire? No, na bezpečnost budeme velice dbát. A tím velice myslím opravdu velice. Budeme používat na cvičování nových triků různý matrace, duchny. Na táboře bude přítomen proškolený zdravotník, který v případě nějakých menších zranění samozřejmě bude vědět, jak vás ošetřit, a nepředpokládáme, že by se tam někomu něco stalo. Budeme na tu bezpečnost opravdu dbát a máme s tím dlouholetou zkušenost. Tak na koho se můžete těšit? Koho uvidíte na Zohir Campu a kdo bude váš instruktor? Tak je to například? Je to například tady z Urban Sense a jeho tutoriály. Jo. Potom to bude unikátní, úžasný Sahir. A kdo tu bude dál? Dále tu bude Toman Richtera, a.k.a. Tom Forten z týmu InMotion. Z týmu InMotion se můžete těšit taky na Marka Kaňku, a.k.a. Lanýška. Pokud nebude zrakvenej. Dále tam možná dorazí Daniel Samek, to se neví. Potom ještě další random týpky z Urban Sense, třeba Lukas Sulas, a.k.a. Houba. Jaký random týpky? Jo, random týpek, Honza Valenta, nový člen Urban Sense, na toho se můžete těšit, je to opravdu hodně zkušený frajer. Prostě bude Čech. To často. No to čo? Dobrý. A dále? Dále tam budou Rebelové Teplický, Teplický crew Twice P, Picasso a Puli. Znáte je určitě z minula. Těch instruktorů bude daleko víc, ale to se nechte překvapit, kteří to budou. Budou to top atleti z celé republiky. A pro koho je tento tábor určený? Tento tábor je určený pro úplně všechny lidi, kteří mají o tuto novou disciplínu zájem. Ty si teď řekl, že fakt je to pro kohokoliv určený, fakt jo? No, nechceš to trošku upravit nějak? Dobře, s tím, že to je úplně pro každý, jsem trošku kecal. Jsou tady dvě skupiny, pro který to určený není. Za prvý jsou to těhotné ženy a za druhý to jsou děti do 12 let, mladší 12 let. Takže když mi je 11 a za den mi bude 12, ale to už bude v Zohir Campu, tak tam můžu? Když ti bude 11 a chtěl bys se z toho zúčastnit, tak si vyžádáš kontakt na mě a tvoje rodiče se mnou domluví individuálně. Jo jo, tak jo, to je super. To je dobrý, ne? Jo, jo. A co když mi je 10? To už ne? 10, tak to už bohužel. To už... Tak fajn. Tak ale a co třeba příklad, bude mi třeba 50 a mám zájem, sportuju, jo, a chtěl bych se zúčastnit. Šlo by to? To by šlo. Jo? I dokonce kdybys byl holka a bylo by ti 50. Jo, takže tenhle tábor je určený jak pro kluky, tak pro holky, tak pro chlapy i ženský. Je to fakt jakoby od 12 vejš pro kohokoliv. Kromě těhotných ženských, jo, říkáš? Ano. Fajn. A lidí mladších 12 let. Super. Tak, mám zájem o tábor a chtěl bych se přihlásit, co pro to mám udělat? No, je to úplně jednoduchý. Na e-mailovou adresu parkourcamp@gmail.com stačí poslat žádost o přihlášku. Vždy ale uvádějte do předmětu žádost o přihlášku Křižanov. Jo, takže to znamená jedinou věc, lidi. To má takový políčko a tady máte předmět e-mailu. Do toho napište to, co teď řekl právě tady ten chytrej kluk Sahir, jo? Sahir. Sahir. Pro kompletní info, tady dole pod tímhle videem, který teď natáčíme, na který koukáte, dole je tlačítko zobrazit více.
Na to, když kliknete, máte tam odkaz, klikněte na ten odkaz, stáhnete si soubor s kompletním infem o tom táboře. To nic víc už není. Když si přečtete ten soubor, tak budete vědět úplně všechno. A pokud si s tím nevíte rady, tak se zeptejte vašich rodičů. Ukažte vašim rodičům tady to video a oni si rady určitě vědět budou. Letos tady ty tábory budou celkem dva, ale ten první je už celý naplněný. Tady v tom druhém ještě zbývají volná místa, takže pokud se chcete tady toho táboru zúčastnit, tak neváhejte a pošlete si žádost o přihlášku co nejdřív, protože když si ji nepošlete teď, tak je možný, že potom na vás místo nezbyde. A věřte nám, že z minulého roku máme tu zkušenost, že takhle spousta lidí to oplakalo, protože byli líní si tu žádost poslat. Přesně, není na co čekat. Nečekejte, posílejte. Co k tomu ještě dodat? Asi jenom to, že se na vás těšíme. Bude to určitě super. Pokud furt nevíte, váháte mezi tím, jestli jet, nejet, jak to tam bude vypadat, tady budete mít odkaz, bublinka, klikněte na to a tady bude video z minulého ročníku. Určitě stojí za to se na to mrknout a myslím, že až ho schlídnete, tak se rozhodnete tam jet. Takže čus. Ahoj. No jo, už vypadni, čau.